Čau, ty jdu do dvera, já jsem Lily. Čau, já jsem Dram. A dneska je to Community Day. Dneska je to Electabuzz Community Day. Máme sobotu. Neděli. Je 16.51. Končí Community Day. A my si teď řekneme bonusy tohoto Community Day, což vlastně normální bonusy je zvýšený spawn Electabuzzů. Čtvrtinové distance na vajíčka. A 3 hodinové incenci. Mám tu taky exkluziv move flame thrower, mám poslední dobu s tou výslovností nějaké menší problémy. Ohnivý útok, důležitý poznamenat. Ano, není to chyba. Po evolvu má Electavir ohnivý útok. I don't understand, but jsem to nevymyslela. Jo, a to můžete získat vlastně po evolvu Electabuzz a Electavira během Community Day a ještě hodinu po, takže do 6 hodin, takže mám ještě hodinu čas, proto dělám teď během tohohle videa. A dáme tady za 1 euro nebo asi 20 korun Electric for Electabuzz, Electric for Electabuzz. Ticket. Kde úkoly byly na 4 stránky, poslední jste odklikali, byly tam easy úkoly, takže jednoduché na splnění. Time Research, ty tam získáme vlastně Sinostone na Evolvy. Elekid z 2 km vajíček. To máme klasickou fotobombu, bude až 5x jen fotobomby po Electabuzze. Pak Community Box za 1280 Pokécoinů, zase odměny víme. Jak tady právě můžete vidět shiny. Během toho kecání jste zde měli na obrazovce jakoby chytání shiny, mám jich konkrétně 10, mám pocit. Takže si prvně evolvujeme toho normálního, takže tady mám někde Electabuzz shiny na evolv, mám ho pojmenovat, jo tady, Electabuzz F. Vidíte teďka vlastně tady, i bych měl trošku uhnout. Takže 3hvězdičkový, jediný můj 3hvězdičkový. Jdem ho evolvovat se Sinostonem 100 candy, s tím, že mám skoro 800 candy, což je good. Electavir třeba stejně jako vůbec skoro nejde poznat, jo? Že je shiny. Jo, dobré, je 2241, možná ještě trošku vypavrapuju. Jo, 2413, good as fuck. Ještě bych evolvoval nějakého normálního, nevím, nejsem nějakého dobrého vůbec. Když se najdu recent a dám si tam nějakého 3hvězdičkového Electabuzze. To evolvovat, mám tam i dobrého Electavira už chyceného, ale 1300. Jo. Jo, kde ho mám? Jo, tady je ta 91. 91 je OK. Máme 5 minut, stejně si myslím, že ten čas žádný shiny nechytnu, takže není dobrého. Takže evolvujeme 91. Na dobrého Electavira. OK, mám evolvovaného. Jo, teď ho trošku vypavrapuju na 2300, jo, tak v pohodě, Stardusty pro mě neřeším, když mám přes milion. OK, já mám evolvovanou, můžu tady ještě proklikat ty Electabuzze, zda nějaký nebude shiny. A jak říkám, byla jsem se, shiny. Bezva, tak to videa, tak jo, dochází mi Ultra Ball i Great Ball. Takže já vždycky vezmu Goldenku a vezmu tam na Pokéball, ale teďka vymyšlím teda dám Great Ball. Takže to je ten shiny. Kytnu shiny. Dneska bylo roce jako hezky a tento měsíc jsou vlastně Community 2, podle mě se posunul nějak ten Abra Community, takže jim to nevycházelo, takže dali špatný na měsíc 2 Community Day, což jako ok, nemám s tím problém, že. A v prosinci je rekapitulace, 21. je Community Day, takže tam je něco pár dnů, potom 21. že vyjde, nebo možná ani ne týden, že vyjde ten další Community Day. Teď už tam budete mít asi Ondru. Tak právě můžete vidět evolvy nejspíš. Otázka, jak to neprostříhám. Aha, tak. Já už tady asi nemám k tomu co říct. Tak koukám. Takže já vám děkuji za sledování tohoto videa. Můžete dát like. Můžete odběr. Zazdílet kamarádům. Můžete na náš Instagram, který máte v popisku videa. Máte ho na banneru, můžete i na Discord server, to je úplně to samé co Instagram. Jakože ho máte v popisku a na banneru, není to nějak úplně stejné sociální síť. Napsat nějaký hezký komentář. A
budeme se znali těšit dalšího videa. Mějte se krásně a se loučím. Čau, čau.